Ahoj a vítejte u prvního dílu tady téhle předělávací a stěhovací série mého nového bytu, který jsem si pořídila už v květnu 2022. Pojďme se ale nejdřív podívat malinko zpátky. Trvalo mi rok a půl, než jsem se oficiálně nastěhovala a dodělala všechny části bytu, které vám budu postupně ukazovat tady na mém YouTube. Pokud tě tenhle typ videí baví, jakože mě strašně, tak nezapomeň dát odběr na tomhle kanále a like na tohle video. V květnu 2022 jsem našla tenhle byt, který splňoval snad všechno, co jsem si přála. Teda to jsem si aspoň v tu dobu myslela. To jsem ještě netušila, kolik s tím bude práce, že se toho tolik pokazí a že se toho pokazalo fakt hodně a že to bude tak dlouho trvat. Pojďme se tedy podívat na to, v jakém stavu byt byl, když jsem ho poprvé viděla a na moji první reakci. Tak tady je vstup. Tady je první pokojík, ten je takový menší, tady jsme měřili, takhle jsou řešené vlastně stropy, tady je to trochu atypické, že to není úplně rovné, není to klasický čtverec. Tady jsme uvažovali nad, nebo určitě, probourání vlastně na terasu. Udělat tady dveře. Tady je chodba. Tady je záchod. Takhle. Jsem strašně ráda, že tady je záchod oddělený od koupelny a je prostě samostatně. Dál. Místnost nebo druhá koupelna, obrovská vana. Úplně původně jsme chtěli celý ten mramorový obklad vybourat, potom mi došlo, že to je blbost. Tohle určitě předělat, tady tu skřínku, tady možná dá taky skřínku. Můžete si všimnout, že všude jsou hnědé dveře a mě ta hnědá k tomu celému prostě vůbec neladila a hned jsem si říkala, že by bylo hezčí, kdyby byly všude dveře bílé. Šikmý strop. Další místnost. Šatna. Taková malinká, úzká, s tím by se určitě dalo podle mě nějak jinak pracovat. To stejný tady se šatnou, celá je hnědá. Já vím, že to je sice šatna, ale zase jsem si říkala, že kdyby byla bílá, tak to vypadá prostě líp. A tady už je kuchyň, kterou 100% bych chtěla novou. Jiným. Tohle není naše. Tady je takhle sloup. Tady bych si třeba představil nějaký barový pultík místo toho stolu odsud sem. Veliký prostor na obývák. Opět šikmý strop, podlahové topení, tyhle ty trámy. Tady je první balkon, už tady je takhle velký prostor, z téhle strany to vypadá tak. Další věc, co hned upoutá pozornost, protože je to reálně po celém bytě, kromě ložnice, je tahle ta podlaha. Já vůbec nevěděla, co si o ní mám myslet, protože je taková pestrá, ale nakonec jsem si řekla, že se mi vlastně líbí. Myslím si, že tady tuhle tu podlahu buď můžete milovat, anebo nesnášet. Člověk se s ní musí jako hrozně ztotožnit. Tohle je ten vzor. Je to kámen a je to takhle pod celé tady ploše. Co mě ale přimělo rozhodnout se pro tenhle byt, byla právě terasa. Od té jsem snila celý svůj život. Jdeme se podívat na terasu. Tady je moje první reakce, když jsem si uvědomila, že tohle bude opravdu můj nový domov. Samozřejmě jsem se musela vzít kamarády a babičku a tohle je jejich první reakce.
Tak vítejte. Tadá. Tak vítejte mě doma. Tady je můj pokoj? Ne, to je ložnice. A kam speco? Yeah. First reaction. Is this výřivka? Můžu tam jít? Tam můžeme všichni čtyři, koukáme, jak je to. Čtyři, kámo, kde je ten čtvrtej? Vlastně. Aha, super. Pozvala jsem Áďu do svého nového bytu, ve kterém mám trošku větší vanu. Líbí se ti to tu, že? Mhm. No, je spokojená. Já už nikam měnáme potřebu. Cože to je? Je to hustá zajeba. Jediný, kámo, ty jsi fotek, já jsem věděl, že tohle je ten správný catch, protože tady je strašně zajímavé. Takhle vysoké, jako si tady je to zkosené, ale není to tak nízké, jak to vypadá. Ne, není, no. Je to úplně... Tady bude televize? Jo, všude je. Já nevím, asi jo, no, nebo tady, já nevím. Ale to se kouká do kuchyně. Kuchyně bude nová úplně. Tady už je babička s dědou, když byli poprvé na návštěvě. Tak tam ještě je pár. Ty to šáte, že? Mhm. Dobrý, babi. Drink. Tonik. Gin tonic, yes. Když jsem se tedy definitivně rozhodla byt pořídit, tak jsem věděla, že na něm bude ještě spoustu práce a že budeme prakticky předělávat úplně každou místnost. A když už to má být moje, tak jsem chtěla, ať je to perfektní a ať je to přesně podle mých představ. Takže jsme začali s přestavbou. Jako první v dalším videu uvidíte ložnici, která se ze začátku zdála, že bude fakt easy, protože ten pokoj je reálně hrozně malinký. Ve výsledku nám to zabralo strašně moc času, jelikož jsem si usmyslela, že bych chtěla vybourat z ložnice dveře na terasu a dopadlo to zajímavě. No a na závěr tady tohohle poměrně kratšího videa bych vám chtěla říct několik tipů, pokud si budete předělávat byt i vy sami. Za prvé všechno si sepsat na papír, projít si opravdu každý detail, který chcete změnit a udělat si z toho seznam. Začněte s předstihem a nedávejte si pokud možno žádné pevné datum, protože nám se několikrát stalo, že nebyl materiál, nebyli lidi, všechno přišlo pozdě nebo přišlo rozbitý a celkově to zabralo tak třikrát díl času, než jsme si původně mysleli. Pokud můžete, tak nevybírejte úplně to nejlevnější, co jde. My jsme se o toho sice snažili, ale taky to podle toho dopadlo. Špatně udělaná podlaha, špatně nalakované dveře, komunikace s dělníky téměř nulová, přišla nám rozbitá zrcadlová skřínka, když jsme jim psali, tak neodepisovali asi měsíc, takže nesnažte se ušetřit co nejvíc a pokud možno, tak si trochu připlaťte a dejte na doporučení někoho, komu opravdu věříte. V dalších videích vám těch tipů dám samozřejmě víc, ale tohle bylo jen tak jako pro základ. Děkuju vám, že jste tohle video dokoukali až sem, dejte like a odběr, pokud se vám video líbilo a pokud byste chtěli těch videích vidět víc, já je udělám stejně, takže se zase vraťte ke mně na kanál a budu se na vás těšit už příště u předělávání ložnice. Ahoj!